Pokaždý, když jsem v GeoGuessru v Evropě, cítím se, že to je vlastně moc jednoduchý. Proto si dneska dáme ty nejtěžší mapy z celé Evropy. Tak jo, Europe Hard, dáme si 2 minuty, klasika, můžeme se hejbat všechno a jdeme zjistit, jak se nám to podaří. Tohle vypadá jako, mohlo by to být Polsko, Slovensko, ale i Česko. Vypadá to jako blízko našemu regionu. Bude to nějaká centrální nebo východní Evropa, bych se jako trochu tipnul. Ale možná se pletu, je to přece jenom Europe Hard a ty silnice tady jsou hodně zvláštní. Potřeba bych aspoň nějakou značku nebo něco. To vypadá, anebo Rumunsko by to mohlo ještě teoreticky být. Jo, tohle by mohlo být zatím úplně cokoliv. Traktor tady je nějaký, jako... Podle traktoru to asi nepoznám. Dobře, dojedeme tady v té vesnici k nějaký ceduli, která by nám mohla napovědět, kde se nacházíme. A? Crkvený bok? To bylo Srbsko? Nebo Černá hora? Zní to jako něco takového, jako nebo Bosna Hercegovina prostě třeba tady. Jako, klidně bych si tipnul, že by to crkvený bok zní trochu chorvatsky. Jo, jako lehce chorvatsky to tak zní, ale samozřejmě crkvený bok může být jako úplně kdekoliv a já jsem úplně zdeptaný z toho, že nikam nemůžu dojet a máme prostě 30 vteřin. To je nejdelší vesnice, kterou jsem za dlouhou dobu viděl. Hele, tady, ta dodávka nám pomůže. Man, nákladák, zmizel. A nestíhám a je pryč, no. Tak nic, hele, prostě budem doufat, že to je někde tady, u jajce. Jo, je to Chorvatsko u jejich parku nějakýho národního, očividně. Nice, to je poměrně blízko, byli jsme ve správném regionu. Tohle vypadá hodně letně. Son Servera, Oala Milor. Palma, to byla Malorka, ale to není Evropa. Nevím, netuším, zatím jsem trochu zmatený, díváme se na nějaký větší cedule. Soncevia, Manacor, Palma, jako nemusí to být nutně, je to Evropa, tady to už není Evropa. A Palma může být samozřejmě jako kdekoliv jinde. Jako asi to bude někde ve Španělsku. Palma je tady. Palma, Manacor, Sonsevera. Jako mohli bysme to samozřejmě najít ještě o něco přesněji, ale ono to bude někde tady. Bylo to se na druhé straně toho ostrova, ale máme 4600 bodů, což je podle mě hodně férový skóre. Tohle vypadá jako nějaká Itálie. Tohle vypadá jako nějaká Itálie. Mirande. Dufort. Ne, to bude Francie možná. To bude Francie, si myslím. Ale někde jako... Kde vejš? To vypadá, že by mohla být Francie. A nebo budu úplně vedle, ale myslím si, že bych mohl být správně. Jo, chápu. Evropa těžká znamená, že tady prostě nic není. Kukuřice. Vypadá to nějaká jako chladnější oblast, rozhodně, takže to bude někde nahoře, jako v té Francii, jestli to je Francie teda vůbec samozřejmě. Ale myslím si, že jo, hele, pojďme to tam bouknout, tady tady nic jiného nevymyslíme. Bylo to dole, Utulus, 624 km, úplně špatně, čekal jsem, že to je chladnější lokace. Nevím kde tohle, ale vypadá to moc hezky, jakože moc hezky. Tady zima najednou. Jo, já jsem se prostě přepnul do zimního biomu. Super. Tak to jsem přesně chtěl. Jo, dobrý, už jsem zpátky v letním. Jo. Jako... Je tady teplo i zima, takže to může být samozřejmě nějaká takováhle část jako Dánsko, Norsko, Švédsko, nebo jako vypadá to, jako že je teplo. Někdo by to mohl poznat podle žlutých jako čar na silnici. Já ne. To bude nějaká takováhle jako
lehce chladnější země. Fáns jávla, helvetes, kůr, rávl, fit, dritballe. Ale pojďme to dát prostě třeba sem, jo. Vím, že to tady nebude. Ale bylo by vtipný, kdyby bylo. Bylo by to, minimálně by to bylo vtipný, kdyby to tady bylo. Je to pěkný, takže to bude někde tady. Okay, let's go. Bylo by to vtipný, ale bylo to úplně jinde. Bylo to daleko a je to Norsko. Já jsem typoval Švédsko. Aspoň oblastí jsme byli správně. Ment, vidím ment. Antament. Departamento del Arroz. Velký přední SPZky. Bar Olympic. Pizzeria. A jaký Španělsko? Bar China. No, tak už víme, kde jsme. Hledám cokoliv, co by mi mohlo aspoň trošku pomoct, ale nic nevidím. Tady nebude nikde prostě název toho města, anebo tady je a já ho nevidím. A možná prostě všichni uživatelé tady toho města vědí, v jakém jsou městě. Tady nemusí mít napsaný. Stay true. OK, díky. Valencia? A? Počkej, ale kde je Valencia? Já jsem to nestih. Já už jsem tam klikal. Už jsem tam klikal a bylo to moc pozdě. Takže málo bodů. 14 540 bodů. Není úplně nejlepší, ale myslím si, že to je lehce nad průměr. Jdeme najít další těžkou evropskou mapu. Další mapa je East Europe, lomeno Hard Europe. Takže tam budou asi ty méně turistický místa, která má průměrný skóre 8900, takže zkusíme dát alespoň 9000. Uvidíme, jestli se nám to podaří, nebo jestli budeme tápat. To je právě jako Slovensko. Dobře, jakoby... Jako, samozřejmě, východní Evropa vypadá... A to vypadá, že to bude Polsko. To vypadá Jaslo. Jaslo, no, ale... Nevím, jestli Jaslo je nějak jako velký město, nebo jako malý město. Jana Pavla II. Jaslo. Oh, tady to není vidět. Ještě zoomnu. Lesno, Jeleniagora, Přemeš, Zamoš, Lubin, Sedlice, Lomža. Já se bojím to dát kamkoliv jinam, protože je mi jasný, že když to překliknu, jak to bude někde úplně daleko. Jako dobrý by bylo, kdyby jsme jeli po nějaký hlavní, dostali se k nějakému kruhovému objezdu, který by nás vedl třeba na nějakou jinou část města. Okay? Jakože kdyby byla třeba, možná jsem jako troufal, ale vjezd na dálnici. Okay? Nebo něco takového. Tohle vypadá jako, že taková hlavnější silnice, je tady trafik. Jako očividně Jaslo je prostě jako nějaký město, který neznám a měl bych ho znát. Jsem si jistý, že pod tady tom už přesně budu vědět, kde je Jaslo. Se bojím zoomnout na další Jaslo. Jako lidi v Jaslu chtějí vědět, že prostě jste v Jaslu. Ale kde je to Jaslo? No asi jsme... A tady je nějaký věc teda... Nejsme tak daleko. Jsme 107 kilometrů. Jaslo je tady. Že byste nevěděli, kde je Jaslo, je to kousek od Slovenska. Proto se mi to zdálo jako Slovensko, samozřejmě. Co tady máme dál? Allianz Triac. To je brutální budova. OK, dobře. To je velký brutalismus. No, tady to je brutalismus. Tady to je brutální a tady to je brutalismus. Kde jsme? Dešide usa spre lumila gustano... To vypadá jako Rumunsko. Smek. To by mohlo být Rumunsko. Smek se prodává asi všude, nejenom v Rumunsku. Má to na mě takovej trochu prostě rumunský... Jo, jsou tady leje. Takže to je v Rumunsku. Dobrý, jsme na správné cestě. Teď ještě zjistit, kde v tom Rumunsku to je. Jako ty bulváry tady jsou gigantický jako kráva. To by mohl být klidně jako... Jo, já jsem chtěl čítnout přes ten Wine Food Festival, ale nevyšlo mi to. Jako... Já nevím, jestli je tohle... Je to určitě velký město v tom Rumunsku, ale... Jo, nevím, jestli to je Bukurešť. Nechám to zatím u Temešváru, protože prostě Temešvár je pořád trochu v mém srdci, ale... už jenom protože jsme tam píchli ty gumy, ale nevypadá to jako podle mě ten Temešvár. Ale možná jako zjistíme, kde to je. Tohle vypadá jako velká turistická věc. Bude to jedno z velkých rumunských měst. To víme, ale
nevíme který. Jako, můžu to radši prsknout prostě do centrálního Rumunska, aby jsme byli když tak blíž k něčemu jinému, ale tady prostě jako se nepíše, čeho by to mělo být. Tak bohužel asi tady to nebudeme mít správně, ale Temešvár taky není malej. Byl by to halus, kdyby to byl Temešvár. Byla to Buchurešť, no. Mohlo mě to napadnout, ale dokud jsem tam neviděl žádnou zmínku, jak jsem tam nechtěl dát. Nevadí, nevadí, prostě jsem... Tohle nevypadá jako Slovensko, ok? Tohle nevypadá jako Slovensko. Tohle nevypadá jako nic, co jsem kdy viděl předtím. Co tady je za stávku? Azuni. Je tam tečka podne. To by mohlo být znovu Rumunsko. Pozor, rekonstrukce. Aha, dobře, díky za info. A 70 je na téhle cestě. Jako na téhle polněčce 70. Abych měl někam kliknout. Já bych se klidně tipnul, že to bude nějaký Rumunsko, nějaký úplný Křovákov, ale... Ale samozřejmě jistý si tím nejsem. Nějaký pohřebiště. Tohle může být úplně kdekoliv. Jako absolutně kdekoliv. A bez žádný cedule, nevím. Typu, že to je Rumunsko. Vůbec ne, je to Litva. Je to Litva. 1800 kilometrů. To nevím, jestli dáme víc než 9000 bodů. Čím jsem si to zasloužil? Čím jsem si tuhle lokaci zasloužil? Spazitky s modrým pruhem. Fajn, tady má někdo letní sídlo. Luxusní, trochu poš. Podle architektury nevím. Podle aut. Autosadla. Autosadla. Podle aut to bude blíž asi k Rusku. Typnul bych si, že to bude tady na té části, jako, že to bude někdo prostě zase klidně ta Litva, že by to mohla být opět, jo, jako to byl přes prostě, jo, ok, dobře. Chybí tady silnice, což není jako nutně problém, samozřejmě, a tady by nám to mohlo pomoct. Autosport, servis salon, Narodovič. Že by to bylo Chorvatsko? Nebo nějaký, to zní jako Chorvatsko, u Bosny, pojď. A měl jsem skoro pravdu, je to Kosovo. Kosová mafia je moja familia. Dostali jsme 1100 bodů, to nám podle mě zatím nestačí. Aha, máme 5490 bodů, to nám rozhodně nestačí. Jo, mají Lidl, který není u kruháče, to se mi nezdá. To je Polsko. Olej na pedový. Ale kde v Polsku? Auto Laveta. Klima. Rád, že mi to tady odservisujou. Tady už nejsou tak jako hrdý na svoje město. Tady rozhodně nejsou tak hrdý. Felk Alu. Třeba vědět hoši, ale jako odkud jste? Třeba bych vědět, odkud jste? Meble, sklep, super. Jsem rád, že tady máte obchody. A tady to musí být. Nic. Jo, tolik cedulí, tolik naděje a takový zklamání. Nepřečtu. To nevypadá dobře. Tohle zatím nevypadá dobře. Gdaňsk je nahoře. Pojď. Let's go, 4362 bodů. Let's go, dali jsme to nad průměrem. Dali jsme to nad průměrem. Na závěr si dáme hlavní města Evropy, Hard. Průměrný skóre 14360 bodů, ale my si dáme jenom 30 vteřin na odpověď. Jdeme na to. Tak jo. Máme 30 vteřin. Malá SPZka. To znamená Itálie. Bude to Řím? Nebo co by to mohlo být ještě? Počkej, co? No, zkusíme Řím. Ne, je to Lichtensteinsko. Tam bylo jenom italský auto. 1800 bodů. Není dobrý, ale není úplně špatný.
Kašiča, Naušica ulica, Bielegrad, Bielehrad, co je hlavním... Tady. Bielehrad, Srbsko. Let's go, 4900 bodů. Nesmíme zmatkovat. Tohle bych si skoro typnul, že je Řím. Především budeme mít dvakrát to stejný špatně. Pojď, centrum Říma. Je to centrum Říma. Naprosto bez problému. Levné knihy? Nevím. Gender, philosophy, religion. Super. Díky moc, ale já jsem přišel hrát GeoGuessr, ne studovat genderové studie. Nevím, dáme UK, dáme Londýn, je to v angličtině popsaný, comic books, nevidím tady žádnou zásuvku, nic, co by mohlo. To v Makedonii, anglická knihovna v Makedonii, super, díky moc. Načti se prosím, děkuju. Apples Ilmites. Bude to Paříž? Tady ten týpek prostě šťastný. Zkusíme dát Paříž, jako nevím. Je to Paříž. A je to, prosím pěkně, Hotel de Lom... Neumím francouzsky, nebudu to číst, nebudu to zkoušet. Poslední kolo bylo tohle. 17 000 bodů. OK, nice. Kolikže tam byl ten průměr? No nic, každopádně tohle byl dnešní GeoGuessr. Díky vám, že jste koukali, pokud vás to bavilo, hoďte like, napište cokoliv do komentářů a vidíme se příště. Zatím, čus!